Šeherezáda. Díky. Dobrou chuť. Opatrně. Dobrý večer. Dobrý večer. To je váš syn? Mhm. Káne. Ahoj. Já jsem Kerem. Dobrý večer. Dobrý večer. Pozdrav, Káne. Nazdar. Já tě znám, Káne. Jak se máš? Dobře? Máma mi o tobě vyprávěla. Káne, řekni něco. Auto. Řekni, jak se máte? Jak se máte? Skvěle. Přišel jsem do kina jako ty. Oh, ty jsi zlatý. Pojď sem. Byl jsem na tebe zvědavý. Máma pořád říkala, jakého má chytrého synka. Tohle je strejda Honor. Jsme kolegové maminky. To je pravda. Řekni mu ahoj. Řekni. Ahoj. Ahoj. Ty chodíš rád do kina? Velmi. A ty? Já taky. Výborně. Šeherezádo je hrozně roztomilý. Děkuji vám. Náš film už začíná. Taky půjdeme. Tak pojď. Promiňte, musíme už jít do sálu. Jasně, ano. Pak se uvidíme? Nevím. Příjemnou zábavu. Vám taky. Vám taky. Káne? Pozorně se dívej. Jsem zvědavý, o čem ten film je. Pak mi to řekneš. Dobře, řeknu. Je to zlatý děcko. Ještě nikdy jsem tě neviděl takhle se dívat na dítě. A kde bys to viděl? Máme snad děti v práci? Pravda. Ani neznám svého přítele. Pojďme. Co ti zase je? Co by mi mělo být? Jen jsem překvapen. Bože, bože. Co je, Kereme? Uvědomuješ si, že pokaždé, když ji potkáme, znervózníš? Nech toho, nech mě být. Pojďme už. A když to bude špatný, půjdeme. Mami, já mám hlad. Tak dobře, půjdeme domů a najíme se. Nasmál jsem se. Jo. Dobře, že jsme šli. Šeherezáda je tu. Kde? Tamhle. Hele, ne, aby si byl nějak drzý, jo? Co je? Co jsem udělal? Byl jsem k ní snad drzý? Tak pojď. Šeherezádo? Kam spěcháte? Káne, líbil se ti film? Líbil. Dal bys si něco k jídlu? Třeba velký hamburger? A k němu pár hranolků? Dáme si, že? Moc děkujeme, ale musíme jít domů. Proč? Kam spěcháte? Jen si něco dáme. Teta Mihriban čeká. Mihriban? Kánova chůva. Pojďme, zlato. Už ji nenecháme déle čekat, viď? Fajn. Jak si přejete? Pěkný večer. Pěkný večer. Nashledanou. Měj se. Káne je prima kluk. Člověk by se chtěl stát otcem. Honore, slyšel jsem dobře. Roky běží. Chlap by se měl stát otcem. Jsem v úžasu. Tolik let jsme kamarádi, ale tohle slyším poprvé. Tohle musíme probrat. Někam zajdem a pokecáme. Tohle to není jenom tak. Kdo to zase... Halo?